Už po 12. uspořádali frenštátští hasiči akci Den se záchranáři, která i přes přerušení kvůli silné dešťové přehánce přilákala velké množství návštěvníků. Tak jako každý rok jsou tady pozvány veškeré složky integrovaného záchranného systému, to znamená hasiči, záchranná služba Moravskoslezského kraje, policie České republiky, je tady městská policie z Frenštátu, horská služba Beskydy, armáda České republiky a samozřejmě spoustu dalšího je tady k vidění a bude tady spoustu ukázek, které jsme si pro návštěvníky na dnešek nachystali. Jednalo se například o vyprošťování zaklíněné osoby z havarovaného automobilu, hašení vzniceného oleje při vaření nebo likvidaci požáru osobního auta. K vidění bylo také velké množství různé techniky, od hasičských vozů přes dakarské speciály až po vojenská vozidla, mezi která patřila i nejnovější armádní sanitka. Je to na převoz pacientů jednoho až dva ležícího, nebo jedno ležícího, dva sedící. A používáme to na zabezpečení střeleb. Svou činnost tady prezentovala například i policie České republiky. Před náma máme policejní motorku, kterou si můžou vyzkoušet, sednout na ní. Potom je tady autopolicejní v barvách policie s majáky, s výstrašným rozhlasovým zvukovým zařízením. Máme tady stánek z oddělení prevence, kde jsou nějaké preventivní materiály pro děti, pucle i pro nějaké seniory. Máme prostě nějaké rady, jak se nestát obětí podvodníků a podobně. Máme tady simulační brýle, kde si můžou vyzkoušet lidi, jaké to je, jak člověk vidí, když je pod vlivem silné únavy, silné opilosti anebo marihuany. Na akci nechyběl ani bohatý doprovodný program, jehož součástí byla také hasičská soutěž TFA. To znamená, nejtvrdší hasič přežije v překladu. Je to jak pro děti, tak pro dospělé. Doteďka tady bylo zhruba nějakých 130-140 zaregistrovaných a samozřejmě odběhnuvších závodníků. A všichni ti, co odběhli, tak samozřejmě dostanou nějakou maličkost, ale ti nejrychlejší ti můžou počítat s tím, že budou odměněni nějakými hodnotnými dary od našich sponzorů. Den se záchranáři má za cíl představit lidem především jednotlivé složky celého integrovaného záchranného systému a přiblížit jim také jejich práci.